vychází ta čtyřkolka ze sériového modelu Yamaha Raptor 700. Jako rám je původní, jako motor je původní, kivná vidice původní, zadní rámeček je původní a pak je to poměrně hodně přepracovaný na to, aby to splňovalo předpisy a aby to mohlo vůbec se zúčastnit Dakaru. Máme tady zadní brašnu, samozřejmě mohutné nášlapy, kde tady vlastně to slouží, aby jsme sami strčili nohu. Na druhé straně je to místo pro rezervu, protože největší slabinou čtyřkolek jsou pneumatiky, protože když se prorazí, tak to daleko nedojedeme. Samozřejmě speciální tlumiče, jako, no a všechno daný do aerodynamického designu, co se týče ty přední masky. Yamaha Raptor de facto za posledních 5 let vítězí, takže není důvod, proč měnit značku ani čtyřkolku.